dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítal na již šestém reprezentačním plese sester, který již tradičně pořádá Česká asociace sester spolu se společností We Make Media. Moc jim za to děkujeme. Budeme vašimi průvodci celý dnešní večer a já jsem velmi nadšen a už mi teď trošku běhá mráz po zádech z toho, že můžu být už po páté průvodcem takové té vsuvky toho našeho plesu sester, a to je Miss Sestra tentokrát za rok 2014. Mám tu milou povinnost zde na jeviště přivítat a pozvat prezidentku České asociace sester a ředitelku Všeobecné fakultní nemocnice v Praze, paní magistru Danu Juráskovou. Já mám tu čest zahájit šestý ples sester a jsem velmi ráda, že vás tady všichni vidím, protože je mimořádný. Je mimořádný v tom, že my spolu s odstupujícím prezidiem táhneme s polovinou z nich tu káru 8 let, s polovinou 4 roky a musím říct, že to bylo období podle mého názoru velmi úspěšné. Teď ještě jednou moc děkuji odstupujícímu prezidiu. Nechtě pro vás inspirací předtančení taneční školy Astra Praha. Abych zahájil první kolo soutěže Miss Sestra 2014. A tady jsou sympatické, srdečné, stylové, empatické a sportovní 10 finalistek soutěže Miss Sestra 2014. Sestra sympatie do 2014 získala dívka s číslem 2, Lucie Čichá. Lucie Čichá! Mistr sympatiák, tuhle známku získává po roce profesor MUDr. Jan Pirk. Druhé více Miss Sestra roku 2014 získává dívka s číslem 2, Lucie Tichá. První více Miss Sestra 2014, dívka s číslem 9, Lucie Hořínková. Lucie Hořínková, dívka s číslem 9.
Miss Sestra 2014, dívka s číslem 6, Karla Kováčková. Mám darovat pobyt pro dvě osoby v supermoderním Emirátu Dubaji. Kájo, podívej se za sebe. Tady je to největší překvapení dnešního večera.